Ahoj, zdravím vás u nového dílu a dneska se podíváme na stíhačku obchodní federace aneb supího droida. Pojďme se tedy nejdřív podívat na parametry supího droida. Supí droid ve svém walker módu, řekněme chodící módu, měřil 6 metrů a 96 cm na výšku a 2,5 metru na šířku. Při vzletu to bylo přesně naopak, 2,5 metru na výšku a 6,96 metrů na délku. Supí droidi byli vybaveni turbolasery, odpalovači raket a odpalovači raket s buzz droidama, které jsme mohli vidět například ve 3. díle, jak Anakinovi a Obi-Wanovi řežou loď. Supí droid byla stíhačka, která byla nejpoužívanější u obchodní federace. Poprvé byla použita v bitvě o Naboo, kde ještě bohužel byla ze začátku řízena centrální lodí. Později se však přešlo na samostatné ovládání, jako jsme mohli vidět v klonových válkách nebo v 3. díle, kde stíhačky už byly samostatný stroj, který nepotřeboval žádné ovládání. Výhodou stíhačky byla její pořizovací cena, tudíž federace mohla mít těchto stíhaček doslova tisíce proti pár desítkám letadel od republiky. Hlavní výhodou těchto stíhaček byl tudíž jejich počet, nikoliv výbava, která byla mizerná oproti republikovým stíhačkám. Supí droidy vyráběli Zishariané, které je pak posílali obchodní federaci. Obchodní federace tyto stíhačky používala i po válce obchodní federace proti republice, kde fungovaly jako ochranné stíhačky KT Neumodie. Ještě něco málo k názvu stíhačky Supí droid. Supí droid se jmenuje proto, protože vzdáleně připomíná supa. Taktéž je schopný lítat a zároveň přistávat na zemi a jít do svého walker módu. Proto supí droid. Do walker módu se dokonce mohl hodit přímo z leteckého módu, tudíž mohl okamžitě podpořit jednotky na zemi nebo ve vzduchu. Na rozdíl od republiky měly tyto letadla ještě obrovskou výhodu, a to absenci pilota, tudíž mohli dosáhnout až 1200 km v hodině, a to pouze v atmosféře. Ve vesmíru to bylo ještě několikanásobně víc, ovšem tyto údaje přesně zatím neznáme. Taky supí droid byl schopný o hodně těžších manévrů než republikové lodě, které bohužel, nebo bohu dík, záleží na vás, používali piloty. Ještě něco málo k letectvu obchodní federace, když už jsme u supího droida, a to, že federace z 90% jejich lodí neobsahovalo pilota, a pokud ano, řekněme třeba Magna Guardy, kteří taky byli absolutně imunní vůči nějakému přetížení nebo nějakým šíleným manévrům ve vesmíru. Tolik asi k supím droidům a příště se podíváme zase na další loď republiky. Zatím se s váma loučím, ať se vám daří. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo subscribe, budu se na vás těšit. Ahoj.